Pánové, tady přijeli jste na místo, jaká byla teda situace? Byla námraza a tři auta byly v sobě, dá se říct, jak vidíte za mnou. Řidička z toho Espaceu byla převezená rychlou záchranou službou do nemocnice Chrudim a ostatním řidičům se nic nestalo. Je na tom asi byla zhruba ta řidička na pozorování nebo nějaký třeba zlomeniny? Pravděpodobně to bude jenom na nějaký pozorování, na rentgen a dál se uvidí. Jaká je tady, je to nepřehledný úsek třeba, jakoby, že se tady museli řídit dopravu, bylo to tady nebezpečný poměrně v tu chvíli? V tu chvíli to tady bylo dost nebezpečný, museli jsme řídit dopravu a takže to finále se to dobře zvládlo.